lidi, vítejte u mého prvního dílu ze hry Shakes and Fidget. Toto je moje postava ministra Fák 124. Jsem level 37. Věci, jak chcete vidět, tak si to můžete potom stopnout. Jako věci mám nic moc, ale taky se to dá přežít. Ježiš, prostě mám do opravdnosti. Jsem nechtěl. Podíváme se do zbrojírny, jestli tady nemáme lepší hůlku. Má lepší výdrž. A 80 horší inteligenci. Tu si rozhodně nevemu. Nějak to je můj první díl z této hry. Jsem level 37, jak jsem říkal. Jsem v cechu. Teď jsem tam přišel, takže ani nevím, jak se jmenuje. Sons of Anthry. Koukám, že všichni prostě po bejcech, jestli mě chcete pozvat do jiného cechu, klidně pozvěte. Do podzemka si zajdu. Tady mám toho 10 už čaroděje, tady mám, myslím, golema, ne, tak tohle šaška a tady mám tohle. Ten si mě dává jako prtenes na level 46. A teď jsem mu dal docela pěkně. Zkusím si koupit laktvar. Okřídlený laktvar. Hned ho vypiju, tenhle. Štěstí. Obratnost. Aha, nemám peníze. No, tak to nějak budu muset asi zvládnout s tím halíkem, jen na inteligenci. A poslední pokus. A to jsem asi projel. Jsem to neviděl, to jedno. Se mluvám asi do výdrže si něco dám, hospoda. Ještě si dáme arénu. Tak jsem si ho dal tak hospodu. Asi tohle. Teď půjdeme na další moji postavu. Kůl 124. Jsem v cechu tankeři. Tady je Alík 10, Alík 1, 2, 3, 4, vůdce cechu. No, je docela slabý, já jsem si ho dal. Jako nejsme moc silný cech, ale možná, že jsem tam tu inteligenci místo výdrže, co je to obratnost, no tak tu si tam nechám čarobchod. Prokliknu to jednou. Lík na sílu. Luk mám, jak můžete vidět, docela dobrý. Se mi plní hospoda. Třeba můžete vidět, že jsem hodně silná postava, protože víte cechu level 22 je menší než já. Mám 2 epiky, brnění a obojek. To není nic moc ještě. On má 3 epiky. Boty. Tady hamu, a to se mi zdá, že už má nějak 16 levelu a tady má to. Ty boty nejsou špatný, hůlku taky mám dobrou, no ale jako na to, že jsem lukostřelec, výborný luk. Takže pak, až bude moc arénu, tak vám klidně ukážu. Jít, tady vám dám poštu. Tady jsem vyhrál, tady jsem prohrál, no ono se to tak střídá. Tady třeba jsem docela začal, to jsem ještě docela prohrával.
Jsem ještě, myslím, ten nejlepší look. Mám se brazím souboj. Promiňte za to, že jste viděli můj prst. To asi nebylo zrovna nejhezčí pohled. No, ten si mě úplně dával. On to mi to sám strašně moc blokoval. Chvíli se dodělá hospoda. Co bych vám ještě řekl mým kanálu? Natáčím videa z Minecraftu s kámoškou, pak jsem natáčel ještě Radfars, kecání. A teď budu natáčet hlavně ty videa z čudy. Mohli jste si všimnout. Na tom čudu jsem měl asi největší úspěch, zatím jsem to měl 8 zlínový. Teď 9, koukám. Jako to není špatný. Vidíte, na pohodičku, ještě tam si říct kolubičku. Postavu. Čerobchod. Si prokliknu zbrojírnu. Tady horší. A ten 100% horší. Počkejte si tady ještě v nastavení. To přenastavím. Zvuk v chatu, porovnat věci. Takže to je 100krát horší. Taky horší. No ale ten obratnost 24. Já nemám na to peníze, výdrž horší. O luk, o tom se nemá nic jenom bavit. Ten mám výborný, hospoda. Šoupnu si hospodu. Tady na to, no, mám ještě hospodu. Zbrojírna. Počkejte, rukavice. No, ty jsou lepší, mají tam štěstí, sílu. A 10 houbiček. Přemýšlím, že bych si asi koupil houbičky, ale vážně nevím. Koupil bych si asi za SMS-ku asi 6 krát tohleto. Zdarma. Kupon. A nebo prostě kredit kartu. Za 2500. Přes telefon. To nevím, co je. Co hospoda. Dobrý. Jo, a ještě jsem vám chtěl říct, že se založil nový svět 22. Samozřejmě se tam založil postavu, ale vůbec to nestíhám. Budu natáčet asi jenom z těch dvou postav. Později možná ještě nějakou tu postavičku přidám. Ještě vám ukážu. Toto jsem teď získal dneska i tenhle epic. Můžete si všimnout, že v podzemí, no, vám to nemůžu ukázat, protože jsem v hospodě, a jinak jsem už nějak ve 7. podzemí. Jezdecké zvíře nemám žádný. Koupím si asi koně. Postavu nic moc. A jsem na to neměl čas moc na postavu. Potom porada. Takhle barva vlasů.
Asi blonďák, obočí. Oči. Já jsem si nevšiml, že nemám jeden zlaťák ani. Tak to je trochu trapas. Uložila se mi tam aspoň ta postava. A nalož. Jo, no tak já bych asi ukončil díl. Tak čau.